Ahoj holky a kluci, vítám vás u dalšího dílu naší oříškové talk show. Na úvod bych vám řekla jeden vtip. Baví se dva přátelé a jeden z nich říká: představ si, můj soused, to je úplný cvok, dneska ve 2 v noci na mě zvonil. A ten druhý na to: prosím tě, a nevzbudil tě? Ne, zrovna jsem trénoval na akordeon. A to napovídá, že naším prvním hostem bude Markéta Laštovičková. Ahoj, Markéto. Ahoj. Tobě je 17 let. Skoro 17. Jsi úspěšná akordeonistka a v září nastupuješ do 2. ročníku Pražské konzervatoře. My jsme se naposledy viděli před 4 lety, kdy jsi v roce 2008 vyhrála Zlatý oříšek. Co se od té doby u tebe změnilo? Tak od té doby toho bylo docela dost, 4 roky, to je poměrně dlouhá doba, tak nevím, jestli si to ještě všechno budu pamatovat, ale rozhodně to natáčení Zlatého oříšku, na to se rozhodně nedá zapomenout. A pak jako těch nabídek bylo strašně moc, tak hned první nabídku, kterou jsem dostala po tom natáčení Zlatého oříšku, bylo vystoupení ve Stráži nad Nežárkou, kde mě pozval pan Doubrava, který vlastně pozval herce z Karlína, z divadla Karlín, a tam jsem si s nima mohla zahrát. No, dále se odehrálo mnoho mezinárodních soutěží, získala jsem asi 13 prvních cen, jezdili jsme po Slovensku, Chorvatsku a tak dále. A dále potom taky hodně cenný úspěch, kterýho si docela vážím, je vlastně vystoupení, kde jsem hrála pro pana prezidenta České republiky. Při jaké příležitosti? No, on přijel jakoby na Vysočinu a zrovna zavítal do Jihlavy, tak si tam prohlížel to město, tak jsem ty tam hrála. Ty pocházíš poblíž Havlíčkova Brodu. Není tam problém třeba sehnat učitele? Tebe učila hrát na harmoniku maminka. Ano, tak tam už je ta tradice taková docela rozšířená toho akordeonu. Takže my tam máme v hudebce, třeba jenom moje maminka má v hudebce nějakých 30 dětí a máme tam i velký akordeonový orchestr. Takže tam o to jako docela je zájem a těch učitelů tam je, si myslím, dost. A ty jsi sama jako malá projevila zájem o akordeon, nebo maminka ti říkala, no vidíš, já tady takhle učím, tak budeš hrát taky? Tak já jsem to měla, dalo by se říct, na talíři každý den. Já jsem vlastně v podstatě, když jsem byla malinká, mamka byla na mateřské, tak učila doma vlastně žačky ze zušky, a tak já jsem jako by ještě ležela v postýlce třeba a poslouchala jsem ty hodiny. A dále prostě potom třeba ve 4, 5 letech už mi to mamka třeba půjčila na sebe, tak nějak opatrně, jo, a už jsem si začínala tak nějak jako sama hrát a pak říkala teda, jestli bych to nechtěla zkusit, tak mě nejdřív učila doma a pak jsem nastoupila do základní umělecké školy. Prosím tě, to jsem akorát vůbec unesla, když ti bylo 4-5 let, to byl takový malej copart, ne? No, ale jakože oni jsou taky malé nástroje a to váží opravdu málo, je to odlehčené, takže to se docela zvládalo. A ty teď už máš jiného učitele, že jo? Už tě necvičí maminka. Ne, teďka od prváku na konzervatoři mám pana profesora Ladislava Horáka, což teda taky úžasný profesor, já ho obdivuju, on má úplně na mě takový úžasný vliv, že je to takový, že když přijde do té hodiny, tak z ní vyzařuje úplně takový ten věčný optimismus a úplně jako mě pak strašně baví to cvičení, jo, a i když třeba sedím za tím nástrojem třeba 5 hodin denně, tak úplně jako je to fakt pro mě spíš jako zábava a on mě k tomu dokáže tak úžasně navnadit vždycky, že je to fakt super. Takže to je i o lidech. Ano. Určitě, určitě, jak vás ten profesor dokáže nabudit a o tom to všechno je. Ale nemáš toho občas plný zuby, když prostě 5 hodin denně cvičíš? Jako ve školním roce, když je to fakt každý den prostě pořád dokola a učit se třeba ty skladby na soutěže, tak už je to docela takový zajímavý. Ale říkám, ten profesor mě vždycky tak nabudí, že prostě já bych pro to udělala cokoliv, jo. A to třeba nedělám vůbec nic jiného. Třeba přijedu domů a taky bych ráda doma s něčím pomohla, ale prostě nejde to, protože pro mě mami musím cvičit. Takže a třeba dává vám nějaký domácí úkoly? Třeba naučte se tuhle tu písničku? No, tam už to je teda spíš o skladbách, ale jako jo, vždycky říká třeba, tak tady si napiš prostoklady přes víkend, jo, příští týden mu to doneseš, nebo se to naučíš z paměti, příští týden mi to ukážeš, jo. A je toho fakt hodně, no. Tak už potom člověk musí hodně milovat tu hru, aby se tomu takhle věnoval všechno volný čas v podstatě. Ano, je to tak. A hlavně na té konzervatoři proto máme i vlastně podmínky, jo, že ta škola není až tak brutální, jako třeba někde na gymplu. Ty jsi kromě hraní na akordeon věnuješ i plavání, aspoň jsi věnovala při základní škole, a teď už na to není čas, no, co tak?
věnovala jsem se, jako jezdili jsme na různá krajská mistrovství a tohleto, kde jsme sklízeli docela i plavala jsem i za štafetu. Ale teďka už na to není bohužel čas, protože jako když se chci něčemu věnovat, tak to dělám naplno samozřejmě a tak to plavání už beru jako takový relax. Ale je to super, protože je to dobré na záda, takže občas si takhle jako zajdu zaplavat, pak máme jako bazén i na zahradě, takže vždycky přijedu domů z Prahy o víkendu a lehnu si na celý den do bazénu a relaxuju, jo. Je to super, ale už opravdu jenom jako relax, už se tomu nevěnuju jakoby závodně. V jakém stylu jsi byla nejlepší? No, mě nejvíc vyhovovaly prsa a plavala jsem většinou 100 metrů prsa. Za kolik? Za kolik, no, tak většinou tak minuta 30 asi. Myslíš si, že třeba někdo, kdo u toho akordeonu nemá talent od Boha, že se to může vydřít tohleto, aby byl taky dobrý, aby měl úspěchy v soutěžích? Já si myslím, že hlavní je prostě ten nástrojní trát, že jako je to i o tom talentu, ale když někdo prostě chce se na to naučit a třeba může si hrát doma jen tak jako pro radost písničky, tak je to o tom, aby ho to chytlo, chce to nějakého toho dobrého profesora, který ho k tomu navede. A pak si myslím, že když ten nástroj má rád, tak prostě dokáže s tím, si myslím, nemožné, ano. Takže ten akordeon musí být takový kamarád, který mu třeba, který si vemeš, když jsi smutná, nebo když máš radost, ano, zahrát si to. Tak, jako je to pravda, že když mám třeba nějakou blbou náladu, tak prostě jdu a zahraju si a je to takový jako odreagování spíš. A co se dá dělat po tom, co absolvuješ tu konzervatoř? Kam můžeš jít? No, v této době je to docela dost těžké, protože teďka v České republice už není jakoby vejška se zaměřením na akordeon. Takže jediná možnost je asi jít do zahraničí. Do zahraničí. Což je jako taková docela blbá představa, no, ale jako co se dá dělat. V tom zahraničí to má úplně větší možnosti než tady u nás. Určitě. A umíš si to představit, že bys tak někam odjela? No, ještě mám 5 let čas, ale jako určitě bych chtěla do toho zahraničí. A i třeba jako jsou výborné vejšky v Polsku nebo na severu, v Dánsku, ve Švédsku, takže uvidíme, kam mě to vezme, no. Jsou akordeonisti nějaká zvláštní krevní skupina, že když se potkáš s akordeonistou, tak ho poznáš podle toho? No, jsou to vždycky stejný blázni, to je pravda. No, jakože my si fakt jako rozumíme, potkat se s jakýmkoliv akordeonistou, tak vždycky prostě je to takový úplně jiný, než když se potkáš s člověkem, který nemá vůbec s hudbou nic společného. Tak já děkuji Markétě za rozhovor. Mám našeho dalšího hosta, soubor Signy Čaja z Ostravy. Funguje již 7 let při základní škole Přemysla Pitra. Holky se specializují na romské, bulharské a maďarské tance. Já tady teď mám 5 dívek ze souboru, z toho tady 2 mluvčí, Romanu a Lenku. Ahoj. Dobrý den. Vy jste vlastně do Zlatého oříšku přijeli, s tím, že vám tam konkurovalo hodně dětí, které třeba měly diplomy, poháry. A vy jste vlastně přijeli s prázdnýma rukama, s tím, že jste byla na pár vystoupeních. Čím si myslíte, že jste tak oslnili porotu? No já si myslím, že to bylo tím, že jsme byli asi jediná romská skupina. A že ten tanec není tak tradiční. Takže myslíte, že jste přišli s něčím novým? Ano. A můžete nám říct něco třeba o romských tradicích, které dodržujete? Protože vlastně i ten tanec a hudba patří mezi tradice, je takový zvláštní, temperamentní. Jak třeba vypadá romská svatba? Takže se sejdou celá rodina i zdaleka a třeba když
musí rozbít talíř pro štěstí, jako střepy a tak dále. Takže tam nepřijede pár lidí. Ne, ne. Tak máte třeba 200 lidí. I víc. I víc. Třeba ze Slovenska a tak. A tancujete hodně? Ano. A jak potom třeba vypadá ta hostina? Tak je hodně štědrá. Hodně. Co třeba jíte? Tak polévku, menu, chlebičky a takové ty drobnosti. A co když třeba u vás někdo zemře? Tak se vartuje do té doby, než je pohřeb, v tým bytě třeba, kde zemřel. A co to znamená vartování? Že vzpomínáte na to člověka, jaký byl, pije se, u toho brečí a tak. Mluví se o něm. Posloucháte jeho písničky a tak. A přemýšleli jste, že byste se třeba zúčastnili nějaké taneční soutěže? Ano. Jo, ano. Máte nějaký cíl, kam to dotáhnout? Náš cíl byl dotáhnout to tady asi do Prahy, ale to už jsme jako si splnili. Jaká jste parta takhle? Sedíte někdy spolu, bavíte se o klucích? Tak já si myslím, že se hodně držíme. Jo? A chodíme i spolu ven. I mimo školu? Ano, ano. Co třeba spolu děláte? Chodíte do kina? Tak chodíme do nějakého parku a tak. Do klubu. Třeba. Do dětského. A váš název, Cikničaja, znamená malé dívky. Mm-hmm. Řekněte mi, z jakého je to jazyka a proč jste si vybrali zrovna tohleto? Je to z romského jazyka a název jsme si vybrali, protože když jsme byli malé, tak jsme... jak to bylo? Tak. jak jsem to chtěla říct? Teď se soubor založil, když jste byli malí. Mm-hmm. Když jsme začínali, tak jsme byli ještě malá děvčata. Takže vy v tomhletom kolektivu tancujete už 7 let? Ano. A mezi vás teda chodí jeden kluk. Jak se jmenuje, má nějakou třeba zvláštní roli v sestavách, že hlavní taneční? Tak jmenuje se Arpad Horvat. A vždycky je třeba uprostřed a střídáme se s ním holky. A jak to děláte, když třeba jedete do Prahy na nějaké vystoupení a teď máte, že jo, třeba spíte všechny v pokoji, holky? No tak minule jsme spali ve škole a když byl Zlatý Oříše, tak s náma nemohl jet. Byl nemocný. Tak on je, má 9 let. Aha, to představuje, že bude tak stejně starý jako vy. No. Ale je dobrý tanečník. On je vlastně brácha z jedné. Já jsem tady našla takovou sošku. Nevíte, kde se to vzalo? No to jsme vyhráli na Zlatém Oříšku v Praze. Správně, to je soška teda Zlatého Oříšku. Jak se tvářili ve škole, když jste ho přivezli? No skakali úplně radosti. Jo, to spolužáci. Tak chválili nás. A nezáviděl vám třeba někdo, že vám to přineslo trošičku smůlu? Ne. Ne. A oni nám moc drželi palce. Jo, to je pěkný. To je celá škola koukala. Asi. A kde ho tak máte vystavený? V ředitelně. Tak toho vůbec nevidíte, že jo? Ne. Chodíte se mi třeba občas dívat, paní ředitelce, třeba uděláte nějaký průšvih, abyste mohli jít do ředitelny se kouknout na Oříšek. Tak když potřebujeme něco vyřídit nebo tak. Tak se chodíte kouknout do ředitelny. No. To byla akordeonistka Markéta Leštovičková a taneční soubor Cikničaja. Stejně mi připadá, že jsou ty děti rok od roku šikovnější. Za chvíli se nám nevejdou do nejlepší třicítky a budeme muset pro ně udělat nejlepší padesátku. To bude teda fuška. Ale vy stále můžete odpovídat na naší otázku, ve kterém městě se točil úvodní klip k talk show. Buď to bylo v Praze, v Pardubicích nebo v Jihlavě. Své odpovědi posílejte až do konce roku 2012, nebo do konce světa, na e-mailovou adresu dta@dta.cz. To už je pro dnešek všem. Nezapomeňte se dívat na další díl Zlatého lůskání, protože bez speciální. Bude se jmenovat Lískománie a neb DTA má talent. Tak ahoj!